Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska tady máme další challenge. A přiznám se vám, tuhle challenge jsem opravdu točit nechtěl, protože už teďka moc dobře vím, jak celý tohle video dopadne. Tohle to měl být první kill, proč se mi to nepovedlo? Já tu nechci být. Já v téhle hře fakt ne, já s touhle hrou už nechci mít nic společného. Ne. Ne. Klasika, řekl bych. Týhle si čili, že jsem se fakt vyhejbal a doufal jsem, že o ní nebude zas tak velký zájem, ale... Kruci písek, vy jste nechtěli vidět nic jiného, vy prostě chcete, abych se měl špatně. Pokud se vám dnešní challenge v kombinaci s mým utrpením bude líbit, byl bych hrozně moc rád, kdybyste dnešní video ohodnotili lajkem a kdybyste mi přihlásili odběr. Kdybychom potom to video dali třeba 5555 lajků, tak by to bylo úplně, ale úplně skvělý. Jo, poslední věc, můžeš si koupit můj merch, ten mám samozřejmě na sobě, jako vždycky. Pokud bys ho chtěl nebo chtěla taky, tak ho najdeš pod prvním odkazem v popisku a nebo tady nahoře na kartě. To je ode mě všechno, jdeme se vrhnout do dnešní úžasný challenge. Fajn, Mortis, ahoj, s tebou jsem naposledy dělal video, když jsem ukazoval můj skin, který na tobě mám. Přemýšlím, jestli se zahraju klasickýho Mortise a nebo jestli si vezmu svýho Nightwitch Mortise, protože přece jenom toho moc lidí nezná. To, co jsem řekl v tom videu před pár měsícema, když jsem tadyhle ten skin ukazoval, je doteďka pravda, já jsem za celou dobu, co hraju Brawl Stars, neviděl nikoho s tímhle s tím skinem ve hře, jen tak jako v showdownu. To je to fakt tak strašně vzácný? Nebo prostě lidi nechtějí být tak hrozně hloupí jako já, aby dávali gemy do skinu? Nevím, ale ještě jsem ho opravdu neviděl, takže jo, vezmem si ho, protože chci být nějakým způsobem speciální. A v čem spočívá dnešní challenge? Jmenuje se Mortis Movement Challenge a to v překladu znamená Mortisovo pohyb challenge. Nebudu moc chodit, ale budu moct pouze útočit. A Mortis opravdu nepatří mezi mý oblíbený... Ježišmarja. A Mortis opravdu nepatří mezi mý oblíbený brolery. Pojď sem, frér. Pojď sem, já ti neublížím. Čau. Ublížím sám sobě nakonec. Fakt není video, abych prostě nemohl hrát bez powerbanky, to je hrozný. Jdeme se vrhnout do prvního solo showdownu. Ne, ještě předtím pozor. Otevřeme si jednu čestku, kterou jsem si připravil pro dnešní opening, takže šupy to presto. Kdybyste koukali, co kdyby tam na mě čekal Crow. No, a vy jste hrozně nepřející, když jde o moje brawlery. Zapínáme solo showdown a jdeme se vrhnout do dnešní challenge. Jo, nemám zapojený sluchátka, proč? Počkej, tak já ještě zapojím. Jo, a nejsem na datech. To není možný se mnou, chápete to? To je nenormální. To je nenormální, ta moje skleróza. To je vždycky. Super. Já jsem mu to dal jen tak zdarma, aby si užil ten pocit vítězství. První hra skvělá. Tak, nesmím používat vlastně vůbec pravou stranu obrazovky. Ale můžu mířit. Můžu mířit ručně, samozřejmě to tady můžu dělat, to je bez problému. A přesně o tom, dámy a pánové, je dnešní challenge. Já se nesmím hejbat, já můžu používat jenom Mortisův attack. Protože Mortisův attack zároveň umožňuje pohyb, přesně o tom je tahle challenge. Jestli na tohle video někdo vydrží koukat díl než 5 minut, tak já se klaním normálně. Ježiš, já chodil, sorry, už to nikdy neudělám. Já to mám fakt zautomatizovaný teďka jenom. Budu si muset vyhledávat slabší cíle, třeba někde na kraji mapy, třeba který už budou úplně sedřený a... Já si někdy říkám, proč tohle to dělám. Jestli mi to stojí za to, víte? V mezičase vám tady můžu gestikulovat, jo, protože já hraju prostě jednou rukou teďka. Já vlastně tu druhou vůbec nepotřebuju. Takže zároveň je tohle to challenge, hraju Brawl Stars jednou rukou. Což i to je docela zajímavý. Ne, Jean, ne. Ne, že on mi to nesebral. Chápete, že on mi utek? Absolutně nechápu, že je tady další Mortis, nevěřím tomu. Jak si někdo tohle může dobrovolně vzít do hry? Zatím jsem fakt neměl asi lepší místo než 9. Tohle už je fakt další video ze série. Ztrácíme pohárky s Ogiem, nebo já nevím. Hezky u sebe, yes, hezky. Jo, Riko, jasně, pojď si pro moje čestky, fajn. Vezmu si tohle z toho, vezmu si obu. Yes! Hej, tak tohle je třeba nejvíc na hovno místo. Pomoc! Chci tě zabít, kámo, ale já tě nemůžu zabít. Tohle to měl být první kill, proč se mi to nepovedlo? Budu se držet na kraji, budu se držet mimo hráče a vlastně vůbec nebudu dělat, že v téhle hře neexistuju, to je úplně nejlepší totiž. Jo, jasně, pojďte mě šikanovat, borci, pojďte. 34 HP, yes baby, pojď do mě. Co? Mortis challenge dáme třeba jenom na určitou část tohle videa, protože já se fakt za chvíli zhroutím. Já to psychicky nezvládnu. Colt, samozřejmě, taky, fairovej soupeř pro tuhle challenge, úplně jako dělaný. Riko,
Ale počkej, ten Riko má málo HP, já ho zabiju. Ne. Ne. To je nemožný. Tuhle tu challenge někdo opravdu dokázal hrát tak, aby dávala smysl a aby se mu povedlo nějakou hru vyhrát, tak mi prosím, na takovýho borce pošlete odkaz. Jo, prosím, já mu osobně přijdu pogratulovat. No, já mám pocit, že mám taky málo, tyve. Já mám fakt málo. Jemu se to tak pomalu načítá, já jsem ještě prostě ani nebyl schopný nabít superabilitku s Mortisem. Ještě 3 hry jsem ochotný tohle trpět, ale potom si dám klasický hry s Mortisem, jo, aby prostě tohle video bylo furt o Mortisovi, aby to nějak tak zachovalo alespoň částečně smysl týhle challenge. No, jako hrát s Mortisem je challenge sama o sobě, jo. Tak si ho pak zahraju úplně normálně, protože tohle mi normálně nepřipadá. Já tu asi budu čekat, než někdo přijde. Jak řízek si ho tady naklepu. Jemu se to tak pomalu načítá, pořád. Až teď má načteno. Až teď má načteno. To je... Už mě žere zóna, okej. Okay. Ne, ne, já jsem to nechtěl udělat. Nechtěl jsem to udělat. Nechá mě jít? Ona se smiluje? Ona mě nechala jít tapem. Jupi, jupi. Já to možná dotáhnu do finálové pětky. A pokud tapem přijde ke mně a bude mít třeba tak 500 HP, tak ji normálně zvládnu dodělat. To není možný. To není možný. Jak jsem tohle mohl? Já furt kempím. A ona o mě ví? Nechápu teďka to, co se tu děje. Ale ten Riko o mě ví taky. Oh, oh, tak ta bibina. Poslední 3 hráči, tak jo. Já tu nechci bejt. Já v téhle hře fakt, já s tohle hrou už nechci mít nic společného. Já jsem to dotáhl do top 3, já jsem nejvíc šťastný. No a tyhle ty 2, ať si to svoje randěníčko užijou. Plus 5 pohárků? Nečekal jsem, že v dnešním videu budu mít plusový pohárky. Výborně. Takže takhle se hraje ta challenge, jo? Opravdu poslední hra, pak si dám klasickou s Mortisem a pak už to zabalím, protože jsem úplně vydeptaný už to. Takže začneme tím, že se schováme v prvním křoví, který najde. Se přesuneme do bližšího křoví, aby mě nesežrala, mě nesežrala mlha. Yes, tak teď jsem skrytej. Třeba se divím, že teďka kempím a hra mi nepíše něco jako začni se hýbat nebo tě kiknu. Znáte to, že jo? Prostě jste v křoví, kempíte a hra vám napíše, ať se začnete hýbat. Mě to nenapsala, já nevím prostě, jestli to něco speciálního pro Mortise, nebo tak něco, ale... Nebo jestli to odstranili, nemám tucha. Oho! Karel je tu pode mnou. A Mike ho našel. Aha, docela mu dal zabrat fešákovi. No já doufal, že se tady budou nějak prát, že tam jako jenom přeskočím jak největší hrdina a doklepnu toho zbývajícího. Počkat, cože? My jsme tu 3? Tak to ne. Perte se vy dva, perte se, prosím, prosím. Yes, já dám kill, já dám kill. Oh, mám kill. Yes, já mám splněno pro dnešní challenge. Ne, hej, kdybych byl blíž u toho Barleyho, já si upřímně myslím, že bych ho dokázal taky zabít. Hej, já si myslím, že ho tady uženu. No, nebo taky ne. Jako tohle se docela zajímavě vyvíjí, tenhle ta hra. Pojď, pojď, prosím. Tohle kdybych vyhrál. Začínám opravdu věřit, že je možný tuhle challenge vyhrát. Věřím tomu, ale já na to nervy nemám. Na to si povolejte nějakýho jinýho blázna na naší scéně třeba, jo? Tahle hra byla skvělá. Měl jsem kill, nabil jsem si superabilitku a málem jsem vyhrál. Top 2, já jsem šťastný. Je, čestka. Otevřu. 8 gemů z malý čestky, to je docela jako přepal, ne? Děkuju. No a teď si jdeme dát tu slibovanou klasickou hru, kde se opravdu pokusím vyhrát nějak jako normálně s Mortisem, jo? Protože třeba to je opravdu možný, jako s někým jako je zrovna Mortis vyhrát. No, ale jsou tu 2 bibiny a na ty já náladu opravdu nemám, protože jsou to pěkný pipiny. Ale tohle z toho si... na tom jsem si pěkně pošmák, na tom jsem si pěkně pošmák. 2 powerkyby jsou moje. Teď tady zabiju tohle z toho frajírka, pokud na mě nestihne použít nějakým způsobem. Oh, ještě, že se můžu hejbat. Přežil jsem jeho super abilitku. Teď se schovám za roh. On se healuje. Co? Tak ty jsem třeba absolutně nečekal, že mě tam může trefit. Fajn, OK, já jsem si dal 2 killy, já jsem spokojený. Ještě si teda zapnem další hru. Hele. Jolo, já jdu střed, já to prostě jdu zkusit. Mortis má tu schopnost, že dokáže sundávat víc čestek najednou a to se mi teďka sakra hodně, hodně moc hodí. A já věřím, že to dokážu využít v můj prospěch, takže 2 čestky jsou moje.
a tohohle z toho Barleyho samozřejmě zabiju a Poco samozřejmě zabije mě, já mu tam nechám ten power cube, vem si ho, hlavně mě nech na pokoji, já se v klidu vyhýluju, děkuju pěkně. A ty mě můžeš zabít přes zeď, od tebe jdu taky dál. Mortis další, čau bráško, já tě tady vidím. Piper, no ale tu bych mohl zkusit zabít, tu bych, no ale proti Kaiovi si nevěřím. Poco dostává zabrat, Poco to mě mrzí, že jsem ti takhle naběh dozad, to je docela hnusný pocit, co? No nic, Piper, děkuji za spolupráci, bylo to příjemný. Poslední hra, jo, už na mě nabíhá Frank, já doufám, že se chytne jenom ty jedný čestky, je to miláček, vůbec se mě tady nevšímá, já mu tady vůbec nevadím, z toho mám velikou radost, já počkám, až se poperou hošani. Počkám na super abilitku, tu přeskočím, teď na ně skočím ještě takhle a teďka už je jasný, že je mrtvej. Děkuji za spolupráci, šestý power cube. Trojkovej primo, no na to si taky netroufám, od toho jdu taky pryč, já jdu od všech pryč, já tu vůbec nechci bejt, jsem zjistil. Na Mortisově je opravdu super to, že se umí hejbat i mezi tím, co útočí, jo, že prostě uskočíte fakt všemu. Dovolil jsem si na toho prima útočit jenom proto, že jsem věděl, že mám super abilitku. Od toho Kai teďka proč hodně utíkám, chlape, máš jenom jeden. No okej, jdu od tebe pryč. Ne, já jsem měl utíct stranu. To nejlepší jsem si nechal nakonec. Tahle stára byla totiž opravdu nejlepší v dnešním videu. A nahnal jsem si pohárky zpátky. No neber to je krásný. Ono se mi dařilo nakonec i v té challenge, což bylo velice v pohodě. Otevřeme si ještě dvě čestky, že jste to vy, tak to teda udělám. Jenom matematika za 4. Cože? Tohle je z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali, pokud se vám líbilo, tak mi rozhodně nezapomeňte dát vědět v podobě lajku, jak jsem říkal, kdybych tady bylo 5550, tak to bylo úplně super. Můžete si teda taky zakoupit můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku, já bych vám chtěl teda poděkovat, že jste se koukali, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.